Dneska je 30. dubna, to znamená, že dneska se zrovna pálí čarodějnice. My máme náročný den a začínáme ve Velkých Bílovicích, kde mají děti nachystaný nádherný čarodějnický program. Tak se pojďte podívat se mnou s čarodějnicí Ladomírou. A že bylo na hřišti ve Velkých Bílovicích živo. Spoustu malých i velkých čarodějnic poletovalo sem a tam po jednotlivých stanovištích, aby vyřešili všechny úkoly. Ale ta opravdová hlavní čekala na hranici. Nacházíme se na fotbalovém hřišti Velkých Bílovic a pořádáme už druhý ročník pálení čarodějnic. Kdo tady tu akci pořádá? Tak pořádáme to společně tři subjekty, fotbalisti, hasiči a dobrodruzi ze Široké. Podpořilo tuto akci město Velké Bílovice? Určitě technicky, třeba tady ty stany, lavice a tak dál. V městu máme velkou podporu. Co se tady dneska bude dít, nebo co se teď momentálně děje na hřišti? Takže od začátku můžou děti plnit herní stanoviště. Když splní všechny stanoviště, dostanou za ně razítka, dostanou bombony a pak si můžou dojít pro nějakou odměnu k DJovi. Potom souběžně s tím jsou tam naši koňáci, to je jezdecký klub Mustang. Děti se můžou vozit na koních. 17:15 proběhne promenáda v maskách, v kostýmech. Tři nejlepší budou oceněni z řad dospělých i z řad dětí. Jaké tady třeba jsou stanoviště, jaké děti plní úkoly? Snažili jsme se to pojmout, aby se to týkalo směrem k čarodějnicím, takže dobrodruzi ze Široké vymysleli několik stanovišť, které se tohoto týkají. My jako fotbalisti jsme vymysleli taky některé spíš sportovní. A těch stanoviště dohromady 11. Děti mají za úkol splnit všechny ty stanoviště, dostanou, jak bylo řečeno, razítko a potom se můžou vlastně díky tomu, že mají masku, zúčastnit i závěrečného ceremoniálu, kde bude potom hodnoceno, kdo jakou tu masku má a kdo bude nejlepší. Za všechna ta razítka, když děti posbírají, tak mají nějakou odměnu? Ano, minulý rok to byly diplomy, to je už takový hodně běžný, tak jsme si říkali, že letos to změníme a dostanou takové přívěšky na klíče. A tak jsme se také trochu rozletěli po hřišti a porozhlédli se po stanovištích. My se teď momentálně nacházíme na stanovišti, kde mají děti za úkol něco skládat, takže co tady mají děti za úkol? Mají podle obrázku na kartičce poskládat na kostkách ten stejný obrázek a za to dostanou razítko a kokino. Teď jsme na stanovišti, kde je disciplína let na koštěti a nám tady přelétá jedna čarodějnice a my se tě zrovna zeptáme, pojď za náma, můžeme se tě zeptat, co bylo na té dráze nejtěžší? Pro mě nic. Všechno bylo jednoduché, tak můžeš nám tu dráhu popsat, co tam bylo, co jsi tam musela i přes lavičku, že? Jo. Takže co na té dráze si musela splnit za úkoly? Že jsem musela přejít takto s koštětem tu dráhu, tam jsem musela přejít tu lavičku, přeskočit tam ty dřevěné věci a potom takto překličkovat. A byla těžká tam ta lavička? Ne, ale lekla jsem se trošku. Co máš za úkol? Co musíš udělat? Jsem to chtěl dělat tak... Hodit kruh na klobouk, že? Hodit kruh na klobouk. A už se ti to aspoň jednou podařilo? Aha. Jo, už se mi to jednou podařilo, nic nepodařilo. A co za to dostaneš? Já nevím, prostě. Je, Teresko, ahoj. Co jsi měla za úkol? Skákat s pytlem až po tu tyčku. A bylo to těžké? Moc ne. V pohodě jsi to zvládla, že? No, v pohodě. Teď už se nám tady děti připravují na rej čarodějnic a já mám tady Zoe, říkám to správně, to jméno. Jo. Ty máš kolem sebe nějaké zvířátko, takže můžeš popsat, jaké všechny zvířátka máš na sobě? Pavouka, hada. A to je všechno. Proč si myslíš, že by zrovna tvoje maska měla vyhrát? Protože je nejlepší. Jakou masku máš dneska na sobě? Harry Potter. Proč si myslíš, že zrovna tvoje maska by měla vyhrát? Protože mám nejlepší masku. Velký rej čarodejnic a čarodejů se poté promenádoval okolo hlavní vatry, aby porota mezi všemi mohla vybrat tu nejmasku. A že tento úkol nebyl ale vůbec jednoduchý. První tři byly oceněny sportovními potřebami a ta nejspeciálním dortem ve tvaru čarodějnického klobouku. Také nejlepší dospělácká maska obdržela dort, tentokrát slaný. Zahalej se do černého pláště, spolu spojíme duše. Zapojíme srdce čarodějnický rej. Tanec všech pohanských bouci, dej se a zapomeň.
na všechny starosti. Velkou zajímavostí čarodejnického sletu ve Velkých Bílovicích bylo zapojení i místního jezdeckého klubu Mustang Velké Bílovice. Co jste dneska připravili pro děti? Pro děti budeme vozit je na koních a potom máme takové krátké vystoupení. Rej čarodejnic na koních. Kolik dneska tady pomáhá koníků? 4 koně, všichni jsou z našeho jezdeckého klubu. Můžete třeba říct jejich jména? Tak tohle je princez Lily, ta bílá je Kirby. Tam máme těch menších poníků, tak to je Tým a Pretoria Rival. Komu byste chtěl na závěr poděkovat? Tak samozřejmě lidem, že přišli, to je jedna věc. A druhá věc, hlavně městu Velké Bílovice, které nás vlastně tady v téhle akci podporuje maximálně. Nemusíme chod spát, nemusíme chod spát, až do rána bílýho, nebudem zpívat a budem hrát, až do rána bílýho, nebudem zpívat a budem hrát. Tak jak se vám líbily čarodejnice ve Velkých Bílovicích? Doufáme, že moc, tak zase příští rok přijďte a nashledanou!